Vydání nového Twilight Impéria je pro nás událostí roku. Vždyť je to přeci Twilight Imperium. V podstatě to nejlepší, co si jako fanoušek vesmírných strategií můžete zahrát. Od začátku nám bylo jasné, že jestliže čtvrtá edice opravdu vyjde, uděláme všechno proto, aby mohla být hra i v češtině. A teď jsme tady přesně v ten moment. Spojili jsme se s vydavatelstvím Blackfire, které má licenci na hry od Fantasy Flight Games. A domluvili jsme se, že pokud se nám podaří získat dostatek předobjednávek, hra opravdu vyjde v oficiální lokalizaci. Je toho ale ještě mnohem víc. Chceme se podílet na samotném překladu. Chceme pro vás připravit videonávod a dát vám tipy, jak hrát za všech 17 ras, které v krabici najdete. Chceme, abyste si Twilight Imperium mohli užít naplno a mohli objevovat celý svět, který tato hra obsahuje. K tomu všemu ale potřebujeme vás. Věříme, že společně můžeme dokázat, že tahle legendární hra patří na pulty českých obchodů a na stoly českých hráčů. Podpořte vydání Twilight Imperium v češtině.